Nevyužili jsme šance, které jsme měli. Jsme mohli odskočit, mohlo to být 3-4-0. Jich Golman podržel a pak jsme udělali chyby zbytečný, to se stane prostě, ale ten zápas jsme se měli pohlídat, myslím si, že jsme měli vyhrát dneska. Pardubice tady naposledy vyhráli zhruba nějaké 4 roky zpátky. Jak nepříjemný jsou Vítkovice soupeř? No, tam jsou úplně jiný tým než loni, takže to se nedá úplně hodnotit. A oni dobře bruslí, mají tam šikovný mladý hráče. Hrajou dobrý hokej tady, takže s výborným golmanem, ale i tak říkám, my jsme dneska měli brát minimálně 2 body, spíš 3, si myslím. Z toho stavu 2-0 nepustili se až moc do hry, jako oni neměli co z těch dvou třetinách nabídnout a najednou se zvetili. Já si myslím, že Kácou už nás podržel předtím, jako tam v první a druhé třetině, ale jako neměli, no a tam prostě jeli na nás, 3-3, prostě na jednu gól. A pak už jim tam napadalo, no, pak prostě to byla ta euforie, fanoušci chci trošku pomohli, no a prostě se to nepovedlo, no, ale pro nás to byla velká ztráta bodu. Nemáte asi moc zápasů takových, že byste si zasloužili 3 body, dneska jste si je nejspíš zasloužili, tak jaký to je v té situaci ztratit takhle? Tak já jsem tu druhý zápas, takže já jsem ty zápasy předtím přímě moc neviděl, viděl jsem akorát poslední, že hráli v Hradci, kluci to hráli výborně, takže já tady na to nemůžu úplně odpovědět. Jak si Matěj užíváte ten návrat zase do extraligy? Jo, tak já jsem velice rád, jako, že mi tady Pardubice dali znovu šanci po té mý předešlé sezóně, že mi to umožnili se mít a já si to velice vážím jako, a ještě vyhrávat a bude to mnohem lepší. Bylo vlastně těžké po těch zápasech v šanci lidi zase naskočit, ale tam nebylo víš. Jo, tak já musím několik to měřit, jim mi dali, jako, že mi vyšli vstříc a prostě hlavně pan trenér Bruk mi hrozně pomohl, takže jakoby jsem na to byl připravený, ale první zápas s tou Olomoucí, to první třetina ještě byla taková, ale pak se do toho člověk dostane, takže dneska už to bylo mnohem lepší, ještě než minulý zápas. V čem se ten hokej vlastně nejvíce liší, ta šance liga? Já si myslím, že šance liga je určitě jich otevřenější. Tady se hraje hodně na systém a jsou to určitě šikovnější hráči, prostě, kteří mají šanci, tak se to vlastně umí proměnit. A je to tady hodně víc systémově, jakoby, hodně do obrany se tu hraje. Ta první liga víc prostě se útočí, víc otevřená a šikovnost hráčů, proto hrajou tady ty nejlepší.